Zdraví vás Veseluška! Ahoj děti, zdraví vás Veseluška a Janíček. Děti, víte, co budeme slavit už tento víkend? No přece Velikonoce. Správně, a proto bude naše dnešní tvoření velikonoční. Dneska si vyrobíme takovýto krásný velikonoční svícínek. Výborně. Nejprve si řekneme, co budeme všechno potřebovat. Budeme potřebovat prázdnou proložku od vajíček, potom dvě vajíčka, mističku s vodou na umytí skořápek, také nějaké ubrousky na utření, misku, do které dáme žloutek a bílek, potom nůžky, tentokrát se nám budou hodit nějaké menší, ostřejší, třeba nůžky na nehty. Potom tady ty dekorační zelené vlasy, které se kupují například v papírnictví. Potom velikonoční výzdobky, máme tady malé kuřátka, anebo vajíčka, nebo si můžete klidně sami udělat výfučku a tu si nějak krásně namalovat. Dál budeme potřebovat skleničku, nejlepší je taková úplně malinkatá štamprlka, do které si dáme vodu a čerstvé květinky, dvě svíčky a potom na výzdobu lepidlo, barevné papíry a kdo má, tak třeba takovéto vykrajovátko, kdo by neměl, tak si kytičku normálně předkreslí a vystříhne. Jako poslední budeme potřebovat tavnou pistoli s podložkou. Tak, to je všechno a můžeme začít. Nejprve si vezmeme prázdnou proložku od vajíček. My už tady máme vyznačené fixou, kde budeme stříhat a potřebujeme si vytvořit v podstatě takovéto hnízdečko na 4 vajíčka. Nejprve si odstříhneme tady ten vršek. Ten nebudeme potřebovat a začneme stříhat proložku. Musíme stříhat opatrně, aby jsme se nůžkama nepíchli. Hnízdečko na svícínek máme připravené. Teď si připravíme vajíčka, do kterých potom budeme dávat tady tyto svíčky. Budou to právě takové ty svícínky. Vajíčko si rozklepneme, klasicky, ale trošku nahoře, aby nám zbylo tak horní dvě třetiny skořápky. Tak, žloutek s bílkem dáme do mističky. To samé uděláme s druhým vajíčkem. S tím rozklepnutím nám může když tak pomoct někdo dospělý, aby jsme o ty vajíčka nepřišli. Tak. A teď si tu skořápku ještě upravíme tak, aby vypadala hezky, jako takové rozklepnuté vajíčko. Polootevřená skořápka a aby se do ní dali dát ty svíčky. Tak. Zhruba tady ta už je připravená, tak si ji umiju ve vodě. Tu druhou si ještě trošičku upravím, aby se mi líbila. Tak, obě skořápky si trošku propláchneme a utřeme ubrouskem. Janičku, můžu tě poprosit, utřeš ty skořápky opatrně, aby nepraskly? Ano, Veseluško. Děkuji. Mezitím si na hnízdo přilepíme tady ty zelené vlasy. Kdo byste neměli zelené vlasy nebo nedokázali sehnat, můžete použít třeba i suchou trávu, slámu, můžete si tam nalepit i nějaké jiné přírodniny, třeba nějaká dřívka, co najdete v lese. Fantazii se meze nekladou. Já si vytáhnu tady takové dva pruhy těchto mých zelených vlasů, trošku si je smotám. Tavnou pistolí si na hnízdečko. Dělám tady takové značky a budu tam vlasy postupně přilepovat. Tak, opatrně, abyste se nepopálili. Vlasy máme přilepené, kde nám budou trčet, můžeme trošku zastříhnout nůžkama. A máme připravené takovéto hnízdečko. Už máme v podstatě půlku práce hotové, protože teď stačí, když si do našich skořápek od vajíček vložíme svíčky. Tak, dáme si je pěkně naproti sobě.
Tady do jedné prázdné přihrádky si dáme naše natrhané květinky. Nám už vyrostly na zahradě pampelišky, anebo určitě ještě najdete někde fialky, ty by byly taky krásné. A do posledního místečka si můžeme přidat ještě trošku víc těch zelených vlasů, protože tam vytvoříme hnízdečko pro kuřátko. Buď to použijete tady takovéto kuřátko, které jde koupit v obchodě, nebo si můžete kuřátko vystříhnout z papíru, anebo si tam klidně můžete dát třeba takovéto usměvavé vajíčko, nebo jakýkoliv jiný velikonoční motiv. Tak, my si sem dáme kuřátko pro tuto chvíli a už máme v podstatě náš svícínek skoro hotový, už nám zbývá jenom ho vyzdobit. Můžete si buď to vystříhnout pomocí takovýchto razítek z papíru nějaké tvary, pokud taková razítka máte, pokud ne, stačí si namalovat malou kytičku, vystříhnout a nalepit. My tady máme razítka, tak já vystříhnu třeba ze žlutého papíru, Janíček vystříhne třeba z červeného, ano Janí? A mezi tím si tady ty tvary pomocí lepidla přilepíte kamkoliv se vám bude líbit. Tady můžete nahoře schovat tu špičku té krabičky. Takže Janičku, máš nějaké? Je, to mě bude stačit. Ty jsi jich vystříhl hodně. Výborně, to budeme mít krásné. Tak, můžete si nalepit klidně i na skořápku. I na té vám to bude držet normálním lepidlem na papír. Chceš to ještě vystříhnout i z oranžového? Klidně můžeš, Janičku. Tak jo, veselíšku. My už máme náš svícínek hotový. A jak se povedl vám? Napište nám nebo nám pošlete vaše fotografie třeba na Facebook nebo do mailu. Užijte si krásné Velikonoce. Zdraví vás Janíček. A Veselůška. Ahoj. Ahoj.